tenhle blbeček. Čověče, jak to je dítě, kam to vyráte, do blba, to znamená asi na sebe. Postavní řemesla se snadí důvodní, rejčíš mě a truhlář dělá jen trochu. Halt můj milej zlatej, tohle je majer. Stráva s hospodou. Hele, nalej každému jedno obrovský pivo s takovouhle pěnou. A na mě, pozor, na mě. Ríšovi taky. No Ríšovi taky samozřejmě, ať jednou vidí Ríša, jak to vypadá, když člověka potká štěstí, ne? Děkuju, Arnošte. Nemáš na čklapče. Ty říkáš bůračce štěstí. Ty nemakačenko, mě někdo rozflákat auťák, tak mám hlavu v pejru. A ty záříš jako sluníčko. Hele, to je tím, že nejseš kouzelník, víš? To já znám takový trik, jak z neštěstí udělat štěstí. Už jsem dost starý, abych věděl, že když je něco neštěstí, tak je to neštěstí. Hele, ty přece znáš tu moji 10 let starou popelnici, jak mi ji nabourali, ne? Jo, jo. Pánové, s tím bude za pár dní nádherný nový fáro. Kde bys na to vzal? Hele, když na něco nemáš, tak se na tebe musí složit ostatní. Jo, ty se na tebe tak složej. Jo, a vůbec nejlepší je, když o tom nikdo ani neví, protože ho to ani nebolí. Uhradíme vše, co souvisí s nehodou. Ano. Ale tohle samozřejmě ne. Ale to žertujete, ne? Tohle také nesouvisí? Cože? Tohle to už vůbec ne. Ale no to mě podržte, to snad já se půjdu podívat za dveře, jestli tak nejsem špatně. Teď já jsem přece to svý auto nepotřeboval opravovat, že? Ten můj žigulík byl v perfektním stavu, ten mohl jezdit ještě 10 let bez nehody. Nebej toho piráta, ovšem samozřejmě. Pane Zoufalý, krátce po nehodě jsme se dohodli, že máte nárok na skelet. Je to tak? No je to tak, ale já jsem přece na té opravně nic jiného nechtěl. No tak proč vám dávali kompletní karoserii? No dovolíte, to je soukromí, ale můžu já za to, že oni tam nic jiného vůbec neměli? No počkejte, a může za to pojišťovna? Vy mě šokujete. Milostivá paní, já sice nejsem žádnej filozof, ale jsem perfektně informovaný o tom, že vy jste tady o toho, abyste chránili zájmy prostého člověka. Proč bychom vám měli platit víc, než bylo poškozeno? Minus amortizaci samozřejmě. No ještě tohle? Jo, vy jste si auto zhodnotil na naše útraty. No já nemám. Víc dostat v žádném případě nemůžete. A nemůžete mi říct, jak s touhletou cifrou mám jít domů? Ty budeš ničemu! Takhle se nechat okrást 10 000! Ale miláčku můj pracovitý, jinak to nešlo! Že já jsem tě tam nechala jít samotný. A takhle to dopadá, když ženská jenom na chvíli zapomene, že co si nevydo bude sama, to nemá! Nemá! To bych tě chtěl vidět. To byla normálně baba jedu, která se převlíkla za vlídnou úřednici, s tou by si nehla. Hlavně, že jsi se všude vytahoval, jak to máš dokonale s tou pojišťovnou vymyšlený. No, ale miláčku, hele, co se nepovedlo dnes, povede se zítra, každý den nemůže být posvícený, no. Arnošte, ty no. Seš moc měkej. No, jo? Moc měkej. Myslíš? Víc tvrdosti. Kruci, takhle to nikam nikdy nedopracujeme. Ale dej mi pusu. Nedám. No, ale je to škoda, ale. Jdi pryč, jdi mi z očí, nebo tě vysaju. Já úplně chápu vaše
Rozhořčení, paní zoufalá. Ta částka není zrovna malá, ale myslím si, že těžko s tím něco uděláte. Váš manžel si v té opravně vyžádal téměř rekonstrukci starého vozu, no to víte, s tím se kterákoliv pojišťovna na světě jaksi nebude chtít vyrovnat. Na to oni mají prostě placené odborníky. Ano, ano, odborníky, aby ožebračili prostého člověka, ano. Dovolte, abych vám tak trošku odporoval. Dokonce i kdybyste nebyli havarijně pojištěni, tak pojišťovna vám nahradí škodu nejenom na vozidle, ale i na věcech, které jste při té nehodě vezli a které byly rozbity nebo se poškodily. Jaké věci? No jaké věci, já nevím, no tak dejme tomu třeba, že byste si vezli z Prioru nový barevný televizor, nebo tak? Ano, a v tom okamžiku vlítne do mě ten pirát? V tom případě, když dokážete, že ten televizor byl rozbit při té nehodě, tak to pojišťovna uhradí ze zákonného pojištění odpovědnosti. Tak, tak. No. A kde teda jsou ty prachy? Za tu pračku. No, za jakou pračku? Za tu pračku, co jsme vezli, když do nás ten touba vlítnul. No, počkejte, počkejte. Vy jste vezli pračku? Ano, my jsme ji měli uschovanou v kufru. No tak to je ovšem něco úplně jiného. To jste měli samozřejmě nárok na náhradu. Bylo to uvedeno v protokolu BB o nehodě? No to, jak jsem se udeřil do hlavy, jsem ztratil na chvilku svědomí. No dobře, ale upozornil jste na to aspoň? No tak, to snad měl taky jiný starosti, ne? Teď mohl málem přijít o život. Kdo si v takovou chvíli vzpomene? No jistě, jistě, tak jste to aspoň nahlásili pojišťovně, ne? No totiž, to jsem mu právě zakázala. No. Já jsem asi hloupá ženská, pane doktore, víte, ale já jsem totiž měla strach, aby neprasklo, že jedeme na chatu, ono totiž bylo teprve půl druhý. Což je normální. Tak... Ano, tak jestli vám dobře rozumím, vy prostě ty střepy máte doma a můžete je pojišťovně ukázat. No, to ne, to tedy, jak si já vysvětlím sám panu doktorovi, protože to je taková zvláštní situace, velmi subtilní, řekl bych, je to, manželka byla velmi rozrušena a tak všechny ty věci nějak tak jako vyhodila někam pryč. Pane doktore, já mám velmi inteligentní ženu a hrozně ji miluji, někdy bych ji až udeřil po tlamě, to je nemožný, tak no, ne, ale teď mě praští. Arnošte, teď ať mě praští. Já bych se nejradši neviděla, pane doktore, ale zase proto jsme tady, že jo, vy víte, jak takovýhle věci se dají napravit, ne? No, to je tak, když už tu pračku nemáte, tak jak si musíme její existenci dokázat nějakým jiným způsobem, že ano? No, tak mě aspoň vyličte, jaká byla. No tak byl taková... to takový starý křáb v podstatě, co... Starý křáb? No a stojí v tom případě vůbec za to se domáhat náhrady? Ale no, no, tak ano. Stará zase nebyla. No to ne. Ta prala. Prala, dobře. Prala. Prala a ta bílila sama. A bílila sama? No. Vyždímala se sama. Tak, no to samozřejmě. Aha, to je zajímavé. Jaká značka to byla? Tramatka. Tatramatka. No. Tatramatka, ano. No, abychom mohli podat žalobu, tak potřebujeme někoho, kdo by jaksi dosvědčil, že tu pračku v době té nehody u vás v tom autě viděl. Svědka! Svědka. Svědka, to my máme. No, aspoň něco. Ano, zrovna dneska. To je náhoda, jsem toho člověka potkala a on povídá, že byl u toho, jak jsme se, jak to, do nás vrazil a říkal doslova, že z pračky, on to viděl, lítaly třísky. A prosím tě, co jsi to kecala o tom Světkovi, kde jsi jak ho viděla? Co jsem měla dělat? Víš, jak jsi nám to zavařila? Co jsem měla dělat, že máme ani ty pitomí střepy? Střepy? Zaplatíš kumpánům v hospodě za prtěna, ti každej půjdeš na kraj světa. No to jistě, sanktusáci z hospody půjdou k soudu, ty jsou skoro všichni v podmínce, šílíš. Hele, víš, kdo nám to zavařil? Víš, kdo nám to zavařil? Ty! Já? Poslouchej mě, to je jediný, na co jsi si vzpomněl?
Podle tebe jsme málem vezli perobot bez odstředivky. Prostě, co jak můžeš? Já jsem si vzpomněl aspoň na něco, ale ty... Ne. Všechno v nejlepším pořádku, my se jenom upravujeme. Pozdravujte pana doktora. Miláčku, byla jsem báječná. Pane svědku, jste si vědom toho, že jen pravdivá svědecká výpověď může soudu pomoci spravedlivě rozhodnout? Neberte si na svědomí, co není pravda. Kdybyste vědomně vypovídal nepravdu, mohl byste se dopustit trestného činu křivé výpovědi. Rozuměl jste poučení? Pak, pane svědku, byl jste přítomen dopravní nehodě, kterou měl pan Arnoš Zoufalý. Ano nebo ne? Odpovězte, prosím. Celou větou? Ano. Jo. Takže co jste při nehodě viděl? Všecko. Stačí pouze, jestli jste viděl něco z toho, co manželé Zoufalých vezli. Tedy Arnošt otevřel kufr. Měl tam novou pračku. Přišel jsem k němu a povídám. Ten ti zrichtoval tu novou pračku. Takže pračku jste viděl. Nevíte, jaké byla značky? Vím. Jako ty outáky. Ford Firpo. Klid. V žalobě je uvedena starší pračka značky Tatramat. To v žádném případě. To se někdo musel splejst v autech. Jo, už vím. Simka. Řekl jste, že jste přistoupil k autu blíž. Konkrétně ke kufru auta. Čili pračku jste viděl dobře. Jaké byla barvy? Červené. Pardon, červené bylo to auto. Richtig. Byla bílá s červeným. A podle čeho jste poznal, že je to Simka? Asi to tam bylo napsané, ne? Pane svědku, byl jste poučen, že máte mluvit pravdu. Jinak se dopustíte trestného činu křivé výpovědi. Když on je Arnošt strašně hodnej a slušný člověk, já bych pro něj udělal všecko na světě. Já vím. I tu lež s pračkou, vidíte. Pane svědku, na to stanoví zákon trest odnětí svobody do 3 let. Tohle v žalobě nebylo. No ale, tak jsem to aspoň zkusil, no. Ze mě jste udělal pěknýho hlupáka. No to ještě dál, já jsem si ověřil, že prostý člověk se spravedlnosti nedovolá. Prostý, ano, ale vykutále nejde. No, počkej, tak nám to promiňte, jo? Jo? Můžete nám to prominout? No, pardon. Pojď, no. Poradíme si sami, my dva žádnou advokátní poradnu nepotřebujeme. Bratránku, kuku! A hele, už jsme tady. Víš, Arnošte, my jsme o tom ještě přemýšleli, já on, nevím. Ale co nevíš, zase co pak nevíš, hele, teď papáš tlačenku, pak budeš papat kaviár, no. No. Co kdyby náhodou někdo třeba žil? Ne, nekecej, Arnošte, sekerku. Sekerka je tady. Ne! Podívej se, seš pitomá venkovská káča, máš pračko s rezavým bubnem, no. A budeš mít novou a skoro zadarmo. Uhni se, ohně se. No tady kápeš? Ne! Co ne? No, kdo to má pořád uklízet? Ale počkej, mám pravdu, hele, roztřískáš ti až venku. Pojď, šup s ní ven, já vám pomůžu. Na zdravém vzduchu. Ano. To bude třískat. Tam bude zvětšit. No ten je nádherný, ukaž, ten je krásný. No hele, kolik to stálo tohle? 150 korun. No 150 korun, no to je dobrých 150 korun. Hele, ten císelník nádherný, hele. Ty blbáře, to je materiál, hele. A je po něm. Tak, hele, kde máš televizor? Arnoš, to televizi ne, na co se budeme dívat? No na sebe, pusinko, na sebe. Krásný. Slavinko, ale drž to. Jsme tady nechali sekeru. A to ten pes nekousne, počkej. To není někam jinam. Toho psa berem taky. Taky ho berem. Sekeru. Počkej, ale já mám pro tebe dáreček. Já přijdu. Já mám nádhernou zábavinku. Takový, co to říkáš tam kde? No co? To je moje, to ještě hraje to. Ano, hraje, ale určitě to chrastí, ne?
Ale Slávinko, bouchni si. Já? No jistě. Je. Dámy mají přednost. Ty. Brzo budeš mít svátek. Aha. Počkej. Já. Ale počkej, že mu rozbiješ léčinku. To se musíš trefnout. Počkejte, já mám nápad. Já mám totiž neúplnej servis. Teda čekali, že chybě já. No jo, no tak to je bez... Všecko sem s tím a do mýho autáku. A zpívat si při práci, holky. Jde to veselejc, tak? To jsou švízní holky. Tak tohle všechno byl nápad Regíny. Manželka, viď? Je z dobrýho vrhu, víš? Hele, a tohle je zase můj nápad. Dávej pozor, no čti. Pro... Ale vykašli se na to, počkej, já to přečtu rychleji, takhle. To je inzerát, víš? Prodám sousoší Harlekína a Kolumbíny Pinkhammer. Jo. Jo? Odhad cena 25 tisíc, poškozeno, značka 15 tisíc. To bude vejvar, co říkáš? Chápeš? Ne. No to já vím, že ne, to nevadí. Hlavně, že máš naše tříno, vyzvedneš to z knížky a zajedeš tam. A co budu dělat s poškozeným Harlekínem? No co, to nevadí, když má něco upadnutýho, tím líp. No hele, všecko berem i střepy. A ve 3 hodiny na růžku, sraz, rozumíš tomu, páš do 5 špička. A to je ideální situace pro naši akci. Nevím, nevím. A ty nevíš nic, hlavně, že já vím. Arnošku, Jaroušku, úkol splněn, práčka a televizor na Maďaru. Jsou na Maďaru. No výborně, a vidíš, a teď už ani nemůžeš cuknout. Bš. Kde jsou? Podívej. Nejsou tamhle to oni. Sedleč. Prosím tě, dej pozor, ať tě nezajede. No, to by si mohl zkusit. Provedu to elegantně. Pozor. No, teda to jste měla kliku, madame, to vám řeknu. Co si to? Kdo to? Tohle to ale. Tohle to? Člověče, kam to koukáte, kam to vejráte? Na co to čumíte? Do... Co já jo, já jo? Já nevěřím vlastní oči. Vy nevěříte, podívejte se na to. Počkejte, lidi brzíte. Počkejte se spadnout, tak kupte si věci a obrovy. Zavolat bezpečnost. Ať se to sem píše, to musí být protokol. Vy ty chudáci tady mají úplně novou pračku. Televizor, pane, vy jim to rozvědčíte, víte, já musím domů, mám tam mlíko na potně. Máte smůlu, pane Zoufalý. Cože, smůlu zase? No pár týdnů po opravě a už vás zase nabourali. Ach tak, no, já vám řeknu, milostivá paní, že já bych toho piráta nejradši zarazil do země. Ale já snad mám takovou smůlu, že já snad už do auta ani nesednu. Já vás chápu. Kam jste to všechno vezl? Tak já jsem to vezl ne na chatu, ale po pracovní době, jak jsem uvedl v protokolu na VB. Ano. No od toho jsme tady, aby žádná pohroma nezměnila vaše sociální postavení. No to jste hodní. Prosím vás, podpis. Ano, já hned to bude, jenom si to přečtu, když dovolíte laskavě. Ano, oprava auta, televize, pračka. No tohle, 300, co to je? Servis. No vlastně, máte pravdu, ano, je to spravedlivé, on nebyl úplně nejnovější, že budík, transistorové rádio, všecko je v pořádku. No, tentokrát to přece jenom šlo hladce, že? Vy jste splnil všechny náležitosti. No, to já rád. Děkuji, děkuji. A teď vy, pane Sirováte. Aha. Tak se posaďte. Tohle je faktura za opravu a za poškozenou. Odhad soudního znalce je 25 tisíc. Zbytková hodnota sochy je 15 tisíc a úhrada škody 10 tisíc korun. Souhlasíte? No, že bych byl dvakrát nadšený, to teda nejsem to. Ale rozbitá socha má také uměleckou hodnotu. No jo, ale... Ale jaký ale? Člověče, to si přece slepíte, ne? Buďte rád, že vám tady milostivá paní vůbec něco dá, když jezdíte jak idiot. Pánové... Slavinko! Hej! Co? Motor, vítr! Kde je Regina? Regina mia! Vidíš to? A povedlo se! Arnošte, ty jsi prostě geniální! Ano, zasloužím pusinku, ne? No, to je Regina. No, filozof sice žádný nejsem, ale na některé věci mám...
To jsou závidy jak Einstein. To, že jezdím jako idiot, si mi zrovna před lidma říkat nemusel, víš. Ale promiň, no, promiň, já jsem tak nemyslel, to jenom, aby to, víš, aby to bylo důvěryhodnější, no. No, ostatně, hele, důležitý je, že nám, že jsme své dostali zpátky a všechny ty poklady nám ještě zůstaly. Jaký poklady? No, střepy. To jsou poklady. Cože láháš, Slávinko. To mě teda podrž. Jenomže, přátelé, je jich málo. Je jich příliš málo. A ty myslíš, že... No jistě, že myslím. Samozřejmě, že myslím. Bez myšlení se dneska neuživíš, miláčku. Hele, to uděláme takhle. My dáme si inzeráty a skoupíme za babku cený rozflákaný předměty. No. A proč? A proč, prosím, protože se na ně jak se kouká. Regina ti to vysvětlí, ta ví všechno. Hele, ty prošmejdíš smetiště, všecko, co tam najdeš a je co k čemu, třeba víš, toaletní mísy prasklý, nebo umyvadla barevný, jo, ťuklý, všecko berem, všecko berem. Holky prohledají špůdy, takový vázičky po babičce, starožitní skleničky. A hlavně fajanc, fajanc hlavně. No, když se na tom tak záleží a víš, co to je, tak fajanc taky, ano, samozřejmě. A hlavně to rozjedeme ve velkým. Jo, ale naše auto už se rozbíjet teda nebude. Ale dej pokoj s autem teď. Já nevím, co, buď klidná úplně, Slávinko. My teď budeme jenom taková seriózní půjčovna. Hele, my počkáme, až si rozfláká auto někdo jiný. My s ním uzavřeme obchod, půjčíme mu ty střepy, co? No a pak on dostane zaplaceno a my se s ním rozdělíme. A pozor, spravedlivě, jedna ku čtyřem, pač nás je víc. Tak. Ahoj. Ahoj. Tak tady máte koncepty odpovědí ve sporu Novák Hloušek, Pěnička Zubrová. Dále potřebuji zjistit přesně, kolik alkoholu v krvi měl pan Hadraba, když přerazil ty závory. No a kde mi to asi řeknou? No kde vám to řeknou? Kdo vám to řekne? Smím vám něco poradit? No. Podívejte se. Najděte vy si nějakého milence z řad vyšetřovatelů dopravních nehod. Vy pořád čekáte, že klofnete nějakého právníka, což není žádný umění mezi námi, jenže, upřímně řečeno, je to nějaký terno? Není. Vy jste někoho pozvala? Já? Ne. Vy? No já už vůbec ne, já spěchám na prokuraturu. Promiňte, Truchla jméno mé, Evženie Truchla. Vy jste určitě pan doktor Kulovaný. Přesně tak jsem si vás představovala. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Těší mě paní Truchlá. Moje sekretářka s vámi všechno sepíše. Prosím, radši se posadit. Děkuji. Děkuji. Ano. Nevěřil byste, jak jsou ti lidé perfidní. Prosím? Perfidní. Ano. Prostě všechno se s vámi sepíše, abychom se mohli sejít a v klidu a pohodě bychom si nad tím trápením popovídali. Ano, já teď spěchám k soudu, víte? A však ono se to tam nezblází pro tu chvilku. Pane doktore, četla jsem vaše články. Ale ne. Ano. Ano, vy se zajímáte o motorismus? Ale přece v časopise Pes, přítel, člověka. Napsal se to moc krásně o těch našich čtyřnohých miláčcích. Na těch zadních sedadlech. Víte, nám se tam moc líbí. Pane doktore, představte si, ano, já prosím. Jsem si koupila nějaké Uno. Uno. Uno, to je výborné. Ale jezdí s tím můj vnouček. Ano. Za to, že mě dvakrát do měsíce veze k hrobu mého manžela. No a najednou, pane doktore, někdo na parkovišti pomačkal zadní dveře. Aha. A vy nejste pojištěna, teď je nutno zjistit, kdo vám to prostě udělal. No tak nám dáte plnou moc a všechno se... Ale pane doktore, ale přece to kvůli takové hlouposti bych vás neobtěžovala, ne. Jde o tu visku. No je to perfidní. Visku a chtějí ode mě 5 000 korun. Jako bych tu visku byla, já vypila. Tedy ne, že bych to kdysi nesvedla, ale pane doktore, já to všecko prostě vyhodila do popelnice. To snad bylo lepší někoho tím obdarovat, ne? Ale, říkat mě. Pane doktore, krabice páchla po lihovině, prosím, ale uvnitř byly roztřískané prázdné láhve.
No říkám, a vyhodila jsem to. A já jim ty peníze nedám. A vy mě jich musíte zbavit, těch lidí. Jo, prosím, pane. Teď já nevím, koho. No ale vždyť jste se mě ještě vůbec na nic neptal. Aha, ano, to vlastně je pravda. Evičko, zavolejte na prokuraturu, že se trošku zdržím, ano? No, tak vám někdo prodal karton whisky za 5 000 korun a byl to podvod. Ale ne, pane doktore, vůbec ne. Ty střepy se najednou objevily v mém autě. Že prý údajně můj syn z ciziny mi poslal pití k narozeninám. A nebyla to, to nebyla... Ale pane doktore, to je úplný nesmysl, protože já jsem nikdy žádného syna neměla. Aspoň si to nepamatuju. Ano, ano. A kdo vám tedy ten nesmysl s tím synem, kdo vám to řekl? No můj vnouček, že prý bylo domluveno kvůli nějaké likvidaci. No, já nevím, jak to vlastně bylo, pane doktore, ale v mém autě žádné střepy nebudou. Vy jste prostě celý ten, prostě ten karton s těmi střepinami, vy jste to vyhodila. No hned, hned jak ten drsý člověk to přinesl. No počkejte, znáte ho? A to vod, pane doktore, ani dřívkem bych se ho nedotkl. Tak ho zná váš vnouček, ne? Ale ne, taky ne. Ten zná jen tu jeho ženštinu. Ano. A ta si na něj přilepila jako pijavice. Ano, ano. No dokonce tak... mu slíbila snad nějaké peníze, ano, no. Já nevím. To tak bývá, no. Jak je starý? 35. Je 35? No tak to už je dospělý, zralý no, člověk, je, že ano? Ale... Si... On jak si... Ne... No. Aha. A tak. Ale autem jezdí. To ano. No, ale představte si, pane doktore, ta ženština ho oslovila na ulici. Jo, někde před Jaltou, co ano, tak? Před pojišťovnou. Před pojišťovnou? No to je tedy dost neobvyklá štace, že ano, před pojišťovnou. No říkám vám, perfidní. Promiňte, prosím. Jeden můj známý použil takové zvláštní služby. Vy jste havaroval, že? Ano, bohužel. Z vlastní viny? Ne. Tak to bude likvidace škody ze zákonné odpovědnosti. Já mám své vlastní havarijní pojištění. Že jste to neřekl hned, milej pane. To je to nejlepší, co se nám mohlo stát. Typ vozu? No, řekněme, škoda 120. Aha, to znamená malý ložný prostor. Ano. To by chtělo něco menšího za to ceného. Kterou část vozu máte nabouranou? Pravé zadní dveře. Aha. Takže co byste říkal takové křišťálové váze v ceně od 3 000 do 4 000? Vezl jste ji ženě k narozeninám, no chtěl jste ji dát do kufru, ale pak jste si říkal, že by se poškodila, tak jste ji dal dozadu. No a skutálela se při tom nárazu ze zadního sedadla. No víte, ženě a vázu... Vám se to nelíbí? A což třeba šperk nebo kožich?
Milej pane, jak se vám může rozbít kožich nebo zlatý náramek? Je. Promiňte, já jsem se špatně vyjádřil. Já jsem takový vizuální typ. Já věci pochopím teprve, když je vidím. Víte co, tak se obraťte na tuhle tu adresu, jestli se vám teda chce tlouct C20 kilásků. A řekněte, že vás posílá Slavina. Děkuju. Halt, můj milej zlatej, tohle je soukromý majetek. Nečet jste varování, co kdyby byl ten čopl ze řetězu, to vám co dá? Posílá mě Slavina. Jo, tak to je jiná. Momentíček, prosím. Co je? Dobrý den. Dobrý den. Mám říct, že mě posílá paní Slavina. Kdo? Paní Slavina. Tak to je jiná. A máte nějaký speciální přání? Je, to je nádhera. A koukáš, jak mi to nový fára jezdí. Je! Ale pane doktore, vy taky potřebujete pomoc. Jdu vám říct, abyste nechali na pokoji tu starou paní, co vyhodila ty rozbitý láhve od misky. Jakou starou paní a jakou láhev od misky? Evženie Truchlá. Velmi správně, ta. A já už vím, no samozřejmě, pane doktore, přece jsme vás netrápili pro takovou maličkost. Jsou to sice jenom střepy, ale mohli ještě udělat mnoho štěstí. Nejenom nám, i zákazníkům. To je naše auto, to je naše auto. Pojďte nám otevřít to, barbe. Ano, prosím. Pane doktore, samý křápy, ale novej nápad jim vdechl. Novej život. To je naše. Pane doktore, s hlubokou pokorou se před vámi skláním. To byl přece váš nápad. Můj? No jistě. No to snad ne. Ale ano, jenomže vy jste ho nedomyslel až do konce. Já sice nejsem žádný filozof, pane doktore, ale co se tohohle týče, nápady, jak mínový fáro, automatika. Arnošku. Ano. Tak paní Truchlou vyhazuju do ztrát, ano? Ano. Tak co, pane doktore, přece neříkejte, že jste přišel jenom tak. Co pak od nás potřebujete, no? No, jak se tak dívám, tak nejspíš plnou moc. No, i když nejste žádný filozof, tak si přece můžete na prostých jedných ruky spočítat, že tohle nemůže skončit jinak než v kriminále. Ale pane doktore, tam, kde jsou peníze, je štěstí. Mm. Dobrý den. Posílá nás paní Slavinka. No vidíte, pane doktore, všichni jsme jenom lidi. Arnošte, nevěřte jim! Pane doktore, tak tu plnou moc máte. To je dobře. A pan doktor je tady. Tak vy chcete obhajovat takovouhle sebranku zlodějskou? No dovolte. A v ostatní řemesla si snad vybírají? Truhlář dělá jenom prohodnýho a krejčíš je jenom spravedlivým? A doktor smí odmítnout první pomoc zraněnému zloději? A nebo dokonce vrahovi? Takže moje obhajoba je něco jako první pomoc. Pokud jde o to skutečné léčení, jo, to už je na nás všech. Tak jdeme, čeká nás moc práce. Pane doktor, Arnošte. Já se vám divím, že máte to svědomí vytahovat z brindy takovouhle chamrať. Ani nevytáhnu, ani nevysekám. Já jen budu hlídat, aby nedostali ani voden víc, než jim patří. Je to nějaká spravedlnost? Nakradli si a ještě se dostanou do domy. Právě proto se tam dostali. Takový slušný lidi. Podle tebe. Protože ty soudíš lidi akorát podle toho, jestli tě pozvou na panáka nebo ne. Jak tohle to můžeš říct? Podívej se na to. Blbý střepy. A tady píšou, že z nich vyrejžovali přes 500 000. Zlatý český ručičky.
jo. A jsou fuč. To ještě nedostali tak moc. Po třech letech? A co ten Arnošt? To máš jako 4 vojenské služby za sebou. A taky mu to uteče. Když se bude slušně chovat, za chvíli je tady na pivě. Tak tady ho máme. Kuk. Arnošte. Arnošte. No Regina. Arnoštku. Vítám tě, pojď. Pojď. No, prosím, to je překvapení, co? No Regina, co to je tohle, co to je? No, to je naše Jaruška. Totiž naše, ne, jejich Jaruška. Jo, no proto, to jsi mě uklidnila. No běž, Jaruška. No, ne. No, vidíš. Moment, tak tohle jste mi neměli dělat, ne? Z cepy nechci v životě nikdy vidět, to snad chápete, ne? Arnošte, podívej se, co děláš. Podívej se, přece se musíme nějak živit. Jo, ale do toho mě netahejte, to budu dál radši rodit děti. No, to je rozumná řeč, ano. Když riskovat, tak jedině v sexu. No, ale není to sice nejlevnější, ale pořád je to lepší než... Arnoštkovi, Jarušce, no. Husičku. Ano. Tak, ale to... Reginko, já mám úplně jiný plány. Jo. Ano. Jo. A jaký? No. Jaký? Zítra jdeme, Reginko, všichni společně na koncert. Arnošte, tobě tam něco udělali. Dobrý večer, ale to snad není pravda. Že byste se dali na umění? Ale, tak, jo. Tak hluboko, pane, do které jsme ještě neklesli. Ano, takže nějaká příjemná práce v kulturním prostředí? No, jestli o nějakým takovým fleku víte, tak to bych byl rád. Já se ptám kvůli plné moci. A vy zapomínáte, pane doktore, že jsem, že mám za sebou 4letou non-stop univerzitu. Takže daleko fundovaněji přemýšlím o své budoucnosti. Já jsem tady vlastně studijně. Jako hudebně studijně? Ne, hudebně ne, kvůli tomuhle. Vy jste si taky na limonádu, že? No tak co si tady chcete dát? No pravda. A láhvinku máte taky zálohovanou na korunu? Ano, pochopíte, tak no? Děkuji. Ta záloha je asi na to, abyste prostě si nepropašoval náhodou po vašem elegantním oblečku tu láhvinku domů. Víte, že jsem o tomhle nikdy nepřemýšlel? A, no na co jinýho by ta záloha byla? Teď mi řeknete, pane doktore, velmi upřímně. Ano, prosím. Vy byste si šel teď, když máme takový krásný rozhovor mezi sebou, vyměnit tu lávinku za korunu, to byste se shodil. A kdybyste na krásně tu korunku chtěli, tak se po zazvonění stejně k pultu neproboxujete? Jistě, nebo vás prostě personál neuvidí a neuslyší, tohle oni ovládají perfektně. No vidíte, teď se tady na to podívejte. No? Zůstalo tady takových 300 až 500 korunek. Stačí je vzít, dát do bedínky, no. Každý večer tady něco je. To znamená, pane doktore, 8 až 9 tisíc měsíčně nezdaněných, jo, ve dvou lidech. No takovýhle job já si teď najdu, pane, to je vejvar. Člověče, kam vy na to chodíte? No proč já, pane doktore, to je zase váš nápad. No můj sotva. No jistě, no, že vy to nikdy nedotáhnete až do konce. A podívejte se, kolik takových příležitostí pořád kolem nás je. To bude asi tím, že já nemám tu správnou univerzitu. No, náhodou, pane doktore, neříkejte. Já si dobře pamatuju slovo vaší obhajoby, jak jste říkal, že na rozkrádačku musí být vždycky dva. Jeden, kdo krade, a druhej... Si to nechá líbit. Thank you.
Thank you.